My skills. Punch body. Boxing. A hammer. Body 2. Proč v žádný hře nikdy nevidíš... O, počkej! Šluk. Šluk. Kde jsem, jak to, já jsem tady locked up. Co mám zmáčknout? Jaha. Šluk. Šluk, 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 šluk. Kamal Solji nejvíc dogshit výtahy. A kam chci kurva jet? Go to our internet cafe. Your home? Second hand? Your internet cafe. Jedna. Píčo, chill out. A kam tak nepříjemnej zvuk? To jak chodí ten píčus. To co je kurva? Oh shit, jsem v píči. Ty čaký bangry. Kam můžeš se zpamatovat? Hantí mě ještě? Kam oni hantí do píči? Oni mě hantí ty kundy. Au! Kamo! Ty sráči! To je děvka. Ohni dětku. Kámo, kolik to vydrží? Čas obíku. Drž píči, ležit. Zůstali tady promluvit, vole, s Meissnerem. Všechno, co se stane v tomhle city. Vlastně ženové je internet kafe. Bitcoin mining rate? Chceme, kamo, když mu dám 100 dolarů, tak mě dá ty pičeho Bitcoin mining. Mám mu dát 100 dolarů? Kamo, to půjde to the moon, ti říkám. OK. Můžu koupit Bitcoin miner, ale nevím kde. Ten je vypne. Jak jsi dovnitř? Kde to hraje, pičo? Tady? Nespadnul jsem se u kafe, tam je to kafe. Tady je second hand, ne, to je klub. Ty pičo. OK, do bordelu, nám už musíme šetřit peníze. Musíme jít utratit peníze za kafe. Kde to je? Tady. Kde to je, pičo? A tady. Jsi si jistý, že to je ono? Ty pičo. Kamo, spavnul jsem se tady. Můj home, chápeš? Aha, no tak to je jedna kikina. Electricity is off. Tak ji zapni. Co čumí vyjebanej guard? Grab the mob.
Jak funguje autospin? $5. Jo, aha. $5. 3 bonbony. 3 bonbony. 3 bonbony, potřebuji 3 bonbony. A mám rare spin. Dva, do piči. Prosím. Jako zatím, oh, tři. Oh, nice, ok. Nic. $5. $6. Kaušek, to je scam. Ok, $26. $61. Potřebuji big. Tři další ty candy. Kamo, ale zatím jsem v profitu, se myslím. 10x. 55 dolarů. Ne, to... 100x, prosím. 500! Ty kokot, okej. 600! Triko! Co? První hra, první win, get the fuck. Co? Holy shit! 8k! Dobrý, pryč. Pryč. Hej, díky Jakube za 6 měsíců s Primem. Díky. Čus, dík moc, šéfe. Kamo, 8k dolarů. Ok, all in, Dogecoin, all in. Kam nosá, tady není jediný dobrý coin. A můžu se nějak podívat na tabulku? Já se nějak potřebuji podívat na tabulku. Skin case? Ok, ještě jedno skin case. Tady neuvidím graf? No, jako... Ok. Chat, skin case, vám říkám, že jsem absolutní profík. V tom jsem absolutní master, legit. Koukněte. BOOM! 1200 profit! Další. Ok. Last. Last! Halo, kde je nůž? Ok, dobrý. Končím. Ok, dobrý. Kamo, nejdřív jsme měli jít gamblit, než dávat produkty. Dobrý, easy 8k, chillem. Čet, potřebuji koupit někde ten mining rig, jak mě říkal ten týpek, ale... Co je Warcry coin? Co to? Aha, dobrý, to je nic. Tady se někde musím nahrát. Mail, kawaii, clothes, crypto, bill, apps. Tady. Miner. Jo, já vím, kde musím koupit miner, na Zamazoru. Lamps, joysticks, chairs, fan, console, arcade. Monitor, mousepad, paintings, desk, TVs, VR, controller, VR. Zítra píšu motiku. Kamo! Však to máš v ulici napravo. Jo, aha. Ok, počkej, jdu pro Bitcoin minera, ale. Ten pes prostě chcípnul. Jsem v píči. Nejfake. Hantí mě? Do piče, on je hantí. Ok, já ho přepadnu.
Daj mnie Bitcoin Miner. Rick Game.